Užíval si s mojí malou úzkou mušličkou tak žhavě, až mě začala bolet. Ale já to chtěla. Bolest, která se bude snoubit s rozkoší a vášní. Jeho přírazy byly čím dál rychlejší a intenzivnější a já cítila, že už se blíží jeho vrchol. Po jeho výkonu vypnul vodu a podal nám ručníky na osušení. Odnesl mě v náručí do jeho ložnice. Dívali jsme se na sebe a najednou říká: takový poklad mám 3 roky v kanceláři a já ho neviděl. Po divokém sexu jsem odjela taxíkem domů. Pořád se mi motala hlava a měla jsem co dělat, abych vstala. Dorazila jsem totiž až ve 4 hodiny ráno. Mého šéfa jsem zahlédla pak na obědě. Jen se na mě usmál a řekl dobrý den. Těšila jsem se na povýšení a představovala si, co si koupím nového na sebe a do bytu. Uběhly 2 týdny a šéfa jsem viděla čím dál méně. Na konci měsíce si nás pak všichni předvolali a představili nám nového šéfa. Nějakého pana Shinfielda. Já blbá husa naletěla. Povýšení už nedošlo, ba naopak. Za 2 měsíce mě z firmy vyhodili, protože nový šéf zrušil mou pracovní pozici. Tu pak přejmenoval na account manažer a dosadil si tam nového člověka. Alešovi jsem se pak snažila volat. Zda by mě zaměstnal v nové firmě. Slíbil, že se zeptá, ale pak už nezavolal. Došlo mi, že to byla jenom hra. Nyní je to 3. měsíc, co jsem na podpoře. Čas si doma krátím muštěním křížovek a sudoku. Největší zážitek je západ slunce, protože to je ještě zadarmo. Žádného mužského už nechci vidět. Co bych teď dala za 18 000 korun čistého, které jsem měla v bance? A takhle to dopadlo. Byl ten šéf kretén, anebo frajer? A jaký bude váš příběh? Sledujte Zlobivé povídky.cz a váš život bude bohatší o zážitky lidí, kteří žijí vedle vás.